Charitativní bazárek na podporu záchranné stanice pro zvířata v Pavlově mohli navštívit lidé v pátek a v sobotu v Jihlavě. V hotelu v Havlíčkově ulici si mohli zakoupit dětské, dámské nebo pánské oblečení, ale i obuv a doplňky. Na místě bylo připravené i občerstvení. I letos jsme se rozhodli v předvánočním čase uspořádat čtvrtý ročník charitativního bazaru Moci pomoci. Jehož výtěžek putuje na záchrannou stanici Pavlov, která se věnuje opuštěným zvířatům. A já bych využila té příležitosti a už teď vás pozvala na jubilejní pátý ročník, který se uskuteční příští rok, zhruba touhle dobou, na kterém samozřejmě nebude chybět bazárková kavárna a spousta krásného oblečení. Už teď se na vás těším. Veškeré vybrané finanční prostředky budou předány stanici Pavlov na Havlíčkobrodsku, která se stará jak o handicapované živočichy, tak i o zraněná zvířata nebo opuštěná mláďata, která pak vrací zpět do volné přírody.